A zdravím vás všechny, vítám vás u dalšího hovoru o anarchii. Hovoru o anarchii putovního pořadu, který tentokrát zaputoval do Liberty Loftu, tady v Praze, kde moc děkuji Maximiliánovi za to, že nám poskytl tohleto prostředí. Já jsem tak říkal, že jako tohle je vlastně asi nejprofesionálnější setup, ve kterém jsem zatím nahrával a jsem za to moc vděčný. A vítám tady opět Sormáka. Sormáku, vítej. Tentokrát jsme se sešli v tvém domovském městě. A pobavili jsme tady, abychom se pobavili o dark marketech, který jsme tak nějak nakousli na konci minulé epizody a teď na ně bude spoustu prostoru. Čau. Chci se nějak na začátek ještě představit? Já myslím, že už jsme to udělali minule. Takže můžeme rovnou navázat. Já jsem si pro navázání vzal dneska i to, jak jsem říkal, že mám tričko GNU Linux, aby měl Richard Matthew Stallman, který tohle stejně nikdy neuvidí radost, tak mám tričko GNU Linux. A můžeme na to teda rovnou jít. Když se řekne dark market, mnoho z nás, kteří jsou třeba nelibertariáni, anebo se nezajímají, anebo jsou možná i libertariáni, ale nezajímají se o sféru nějakého možná černého trhu, možná ani neví, co si pod tím představit. Kdyby si úplně na začátek měl nějak jako definovat nebo krátce určit, co to dark market nebo darknet market vlastně znamená, jak bys to v pár větách jako udělal? Jo, tak dark market je v podstatě, už to řekl, jako černý trh, který obecně je v takový jako normálně nepřístupné části internetu, který se říká darknet. Jako v těch pojmech je obecně dost často jako trošku bordel. Pojmy, můžeme si to jako na začátek rovnou asi jako nějak jako zadefinovat. Jo, uděláme si pojmové okénko a budeme definovat, to máme všichni rádi. Ať pak neskáčeme z jednoho na druhýho. První termín, který bychom možná mohli zadefinovat, je Deep Web. Deep Web se říká té části internetu, která není obecně jako přístupná. Ale neznamená to, že to musí být nějaká jako nelegální, mysteriózní část. Je to v podstatě část internetu, kam se dostanete jenom, když překonáte nějakou překážku. Typicky stačí jako jméno, heslo zadat někam, nebo nějaká VPNka. To znamená Deep Web je třeba i rozhraní vašeho Gmailu, nebo protože vy se tam dostanete, ale obecně jako z internetu z poměrně dobrých důvodů se tam normálně dostat nedá, protože nikdo by si neměl číst vaší komunikaci. Neměl. Pak můžou to být různý firemní nebo korporátní intranety, kam se člověk dostane jenom přes nějakou VPNku. Tak to je to, čemu se říká Deep Web. A je to vždycky takovýto, když se na internetu objevují nějaké přednášky o tom, co to je Deep Web, Darknet a takhle, tak říká se, že Deep Web je vlastně 97% světového internetu a vždycky je to ilustrovaný obrázkem ledovce. Jo, takový ten jako vždycky ledovec. Vždycky tam je ledovec. Který zvýrazňuje, že 3% toho ledovce je taková ta malinká špička jako nahoře a těch 90% je pod tou hladinou. Tak. No, tak to je ten Deep Web. Jestli to je 97%, nebo je to 90% nebo 99%, je asi jako to je jako nějaký odhad, protože tohle jako spočítat se to jako podle mě nedá. A je to v zásadě jedno. No, tak to je Deep Web. Pak máme Darknet. Darknet už je trošku specifičtější. Je to opět část internetu, ale není to ta část internetu, kterou vidíme při běžném brouzdání. Nemusíme se tam dostávat nutně přes nějaký jako jméno, heslo, ale potřebujeme na to nějakou speciální techniku nebo speciální software. Typicky je Darknet na takzvaném Toru, což je speciální protokol, který vyvinulo americké námořnictvo a později ho jakoby uvolnilo pro použití jako public, pro použití veřejnosti.
A potřebujeme na to právě nějaký speciální software, kterým se tam dostaneme, pak už tam můžeme brouzat úplně stejně jako na tom klasickém internetu. To znamená, je to část internetu, kterou nevygooglíte, je to část internetu, která je defaultně šifrovaná, je to část internetu, která se blbě cenzuruje, je výrazně víc decentralizovaná než ten klasický internet, kterýmu se mimochodem říká v této souvislosti jako clearnet. Mm-hmm. Jo, to je ta distinkce, že clearnet a darknet. Že? Máme ten čistý internet a takový ten temný špinavý internet, kde se odehrávají nějaký ty třeba kriminální činnosti, ale nejenom, že jo. Ono to je nějaký mediální obraz, nicméně tam potom, když zahrneme ten deep web celý, že jo, tak nám to výrazně mění situaci, což si často všímám, že vlastně v médiích bývá používáno to deep web a bývá to zaměňováno s tím jako darknetem, že jo. K čemu jsi se asi chtěl dostat, já jsem skočil do řeči. Ne, v pohodě. Spíš k tomu clearnetu, že jo, může se to brát tak, jako že to je ten čistý versus špinavý, ale spíš bych to definoval tak, jako že na tom clearnetu je všechno vidět. Jo, to znamená, je to špehovatelný. Jo. Dejme tomu. Jo. Takže clear vlastně jako transparentní by šlo říct. Přesně tak. Spíš tohle, než že bych to nějak jako že bych to odlišoval tím, jestli to je jako čistý špinavý. Protože jak na tom clearnetu se dají dělat prasárny, tak na tom darknetu se to dá používat jako k legálním, morálním a různým dalším jako způsobům, který vůbec nemají nic jako společného s něčím jako špatným uvozovkách. Jasně. No a pak jsem se chtěl dostat k tomu termínu právě dark market, což je obecně pojem, který se používá pro ty obchody nebo tržiště, které jsou na tom darknetu. Jsou to vlastně většinou to bývají spíš tržiště než jako e-shopy, to znamená, jsou to nějaký agregátory lidí nebo nějakých vendorů, to znamená těch, kdo něco nabízí a lidí, kteří něco poptávají. Funguje to podobně jako nějaký Allegro nebo Amazon, jo, kde máš sice jako jednu webovou stránku, ale máš tam tisíce různých prodejců a miliony různých nakupujících. A to, co z toho vlastně dělá ten dark market, tak je to, že tím, jak je to vlastně na té části internetu, na tom darknetu, který není tak jednoduše špehovatelný, v podstatě se nedá regulovat, tak to z těch dark marketů dělá ten černý obchod. Jo. A pochopitelně, že jo, na těch dark marketech, vzhledem k tomu, že to je netransparentní, vzhledem k tomu, že to není snadno špehovatelný, a vzhledem k tomu, že je to vlastně jako decentralizovaný a v tomto smyslu teda jako volný, i když to má nějaké své vnitřní pravidla, ke kterým se potom můžeme jako dostat, že jo? Protože řekl bych, že i tohoto prostředí podléhá nějaký míře regulace, akorát ta regulace není jakoby, ona může být jednak ze strany těch provozovatelů těch tržišť a zároveň ze strany těch samotných uživatelů, který nějakým způsobem mají reputační, vytváří nějaké reputace skrz pseudonymy, že jo? A zpětná vazba na základě toho obchodního nebo podnikatelského jednání na těch platformách. Nicméně ten artikl, který se tam často nabízí, jsou v důsledku toho třeba drogy, psychoaktivní látky, že jo? Nebo různý farmaka a tak dále, drogy v tom nejširším smyslu, tedy nejenom drogy jako, nevím, heroin a metamfetamin a nějaký další, který si představíme typicky, ale jako celá škála různých jako psychoaktivních i nepsychoaktivních látek. A to z toho důvodu, že tyhle látky jsou většinou pod přísnou regulací a proto nejsou volně prodejný a vzniká pro ně prostor na těch marketech. To jsou asi nejčastějším artiklem, je to tak, předpokládám. Jo, já bych ještě tě jako lehce opravil v tom, že ty dark markety decentralizované většinou nejsou. Jsou to centralizované tržiště, kde jenom jako je víc jako prodejců a tak. Existovalo decentralizované tržiště, který už myslím nefunguje a jmenovalo se to Bazar, Open Bazar, takhle. Okay. Byla to aplikace
aplikace normálně desktopová, kterou jsi otevřel a byl to vlastně taky jako takovejhle jako agregátor těch prodejců, ale myslím, že Open Bazaar už nefunguje. Nicméně zpátky k tomu, co se na tom prodává. Tam je právě zajímavý to, že tu nelegálnost toho dark marketu nedělá to, co se tam prodává, ale to, že to je neregulovaný. Ty bys tam teoreticky jako mohl prodávat jako, nevím, mrkev ze zahrádky nebo doma udělaný poličky, ale tím, že jako vlastně nejsiš pod nějakým ičem, neplatíš z toho daně, nechodí ti na dveře bušit kontrola, jestli tu mrkev jako správně pěstuješ, jestli to nehnojíš plutoniem a podobně, tak to vlastně to z toho dělá jako, můžeš mít úplně perfektně jako legální jakoby produkt, říkám, super mrkev, bio, jako všechno, která bude chuťově nejlepší mrkev na světě a stejně to bude nelegální, protože je to prostě na dark marketu, který není regulovaný. Ale zpátky k tomu... a můžu jenom reakci na tohle. Předpokládám, že tohle by bylo v případě, že by to byla nějaká jako rozsáhlejší podnikatelská činnost, ale hádám, že když se jedná o výměnu jako malého množství, tak ani ten stát v tu chvíli jako tam já teda nevím, jak je to v případě konkrétních jako legislativních úprav jednotlivých států, ale pokud se nemýlím, tak jako zrovna jako v tom českém prostředí tohle to není legální nějakým hodně malém množství, ne? Nebo je? No já si myslím, že ne, jako jasně, ale jako za prvý, když máš nějaký dark market, tak jako je otázka, jakou legislativou se to má řídit. To je pravda. Jo. To znamená, jako OK, v České republice to může být jako úplně legální prodávat jako 2 kg mrkve jako za měsíc, nevím. Jako, ale někde jinde 500 km od nás už to jako legální být nemusí. A zároveň ty to můžeš jako teoreticky šipovat někam jako přes půl planety, že? Kde už to nemusí být vůbec legální. Ale jo, to je taková jako jenom spíš takový fun fact, že ten dark market jako není nelegální jenom z toho důvodu, co se tam prodává, ale tím způsobem, jak je provozovaný tím, že není vlastně jako pod nějakou regulací. No a ty zase asi ty drogy, ať už to znamená cokoliv, jsou asi jako nejčastější, nebo jedna z nejčastějších věcí, které se na těch dark marketech prodává, protože jako přesně, prodává tam tu mrkev jako nedává smysl. Jasně. Jo, jako nikdo jako extrémně jako nezbohatne na tom, že bude prodávat mrkev nelegálně. Takže jako má smysl na černém trhu se vždycky nejvíc prodávají věci, které jsou nějakým způsobem nelegální. Stejně jako byl v Americe ve 20. letech prostě nelegální, teda 20. letech minulého století, nelegální alkohol, byla prohibice, tak vzniklo prostředí pro spoustu jako gangů, že jo? Přesně tak. Stejně tak kokain je asi pravděpodobně jako všude ve světě, nebo co je jako nelegální, tak proto má smysl, proto má pro jeho producenty smysl prodávat na černém trhu, protože to vynáší strašně moc peněz. Proto asi jako třípísmenkový agentury budou vždycky tlačit na to, aby kokain a podobné věci byly nelegální, protože jim to přináší funding, že jo, na boj proti drogám a podobně. Takže jo, jsou to věci, které se na těch dark marketech prodávají nejvíc, protože to prostě má smysl. No. Jo, já myslím, že to je logickým důsledkem té legislativní úpravy a předpokládal bych, že pokud by ta takzvaná válka proti drogám nebo obecně řekněme nějaký typy regulace nebo spíš kriminalizace teda drog v tom nejširším smyslu dostali nějaké legislativní úpravě, v důsledku čehož by potom mohly být nabízeny legálně, alespoň v nějaké míře. A můžeme mít jako mnoho různých legislativních úprav toho, jak by to vypadalo. Já tady budu mít i brzy hosta Martina Dušta z České psychedelické společnosti, se kterým se právě budeme bavit o válce proti drogám a o jejich jako různých důsledcích a taky cestách z ní ven. Jo. Kdybychom tady měli třeba i nějakou formu ve státním prostředí regulovaného trhu, tak by šlo očekávat, že v tu chvíli
už bude méně prostředí pro tu ilegální podnikatelskou činnost, protože platí ta jednoduchá formulka, že kde je nějaká silná poptávka, tak tam vzniká incentiva skrze zisk a tedy tam vzniká i nějaká nabídka. Že? A zjevně dlouhodobě, navzdory válce proti drogám, tady je silná poptávka po drogách v nejširším smyslu a lidé z nějakého důvodu chtějí nebo potřebují užívat pro různou škálu různých účelů. A proto je teda podle mě logickým důsledkem, že tady vznikají nejrůznější formy černého trhu, včetně těch dark marketů, kterými přijde, že teda nabízí pro různý lidi, kteří to chtějí nakoupit, tyhle ty věci, jako trochu bezpečnější a více kontrolovanější prostředí než pouliční dealování a prodej. Co si o tom ty myslíš? Určitě, tak ten černý trh, protože jako tím, že neexistuje oficiální trh, kde by fungovala nějaká regulace nebo kontrola kvality těch věcí, tak samozřejmě jako je to mnohem riskantnější nakupovat na takovém neregulovaném trhu. Nicméně tam fungují tam nějakým způsobem reputační modely. To znamená, že jsou prodejci, kteří jakoby sbírají body od zákazníků. To samozřejmě většinou jinak, než když jdeme do supermarketu tady, tak sbíráme bodíky my, aby jsme měli příště slevu. Na dark marketu sbírají bodíky ty prodejci, oni teda sbírají i ty nakupující, ale tím si to nebudeme kazit nějakou pravdou. Takže když ten prodejce dělá jako hodně kvalitních obchodů, prodává zboží, který odpovídá tomu, co si ty lidi objednávají, tak ocení ty prodejce vlastně nějakým hodnocením. A takže když člověk pak nakupuje na dark marketu, tak se může orientovat podle toho, jestli ten daný prodejce má vlastně dobrý hodnocení. To ostatně známe jako i z normálních jako e-shopů, že? Jako na jakýkoliv e-shop dneska, tak tam jsou hodnocený zboží, když jdeš na nějaký Amazon nebo Allegro a podobně, tak tam jsou hodnocený i ty prodejci. Takže jako to není nic jako specifického na dark markety. Prostě čím je vlastně ten trh je vlastně regulovaný těma zákazníkama. No. Takže tam, když má ten prodejce dobrý hodnocení, tak má samozřejmě nějakou, je tam pro toho nakupujícího nějaká jako ne jistota, ale lepší pravděpodobnost, že dostane jako kvalitní zboží. Když ten prodejce třeba začíná a nemá samozřejmě to hodnocení, tak zase musí ty zákazníky zaujmout něčím jiným, tak typicky má prostě nižší ceny, než prostě nazbírá dostatečné množství zákazníků, od kterých dostane ten pozitivní feedback. A samozřejmě tohle je nějaký point, kde je to asi nejvíc jako risky, když budeme nakupovat od někoho, kdo nemá to dobré hodnocení nebo nemá ho dost to hodnocení, ale budeme se orientovat podle ceny, tak tam samozřejmě jako může nastat problém. No. Dostaneme něco, co jsme si neobjednali. Mě k tomuhle napadá, že vlastně i na tomhletom prostředí je vidět, jak ty tržní mechanismy fungují. A ještě předtím, než jsme vůbec jako měli technologii Toru a než jsme tady měli ty takzvané darknet markety, nebo vůbec darknet, tak Timothy C. May psal svůj jinak kryptoanarchistický manifest, jo? A potom Cyphernomicon, což je takový sborník různých jako textů a úvah, technických i netechnických, kde se vlastně zamýšlí třeba nad tím, jak, nebo to celý to asi ta hlavní teze nebo to hlavní téma, jakým způsobem technologie, zejména teda koncové šifrování, změní politické systémy a státy. A zamýšlí se právě nad vznikem jako různých obchodů nebo tržišť, kde budou nabízeny různé jako artikly, které jsou právě ilegální a kde budou fungovat pseudonymy a bude tam fungovat vlastně reputační systém. Což je jako zajímavý, že on tuhletu myšlenku popsal. A mě by zajímalo, jestli on to tak nějak jako předvídal, anebo jestli
ty jeho slova byly vlastně sebenaplňující se proroctvím, protože shodou okolností on totiž první zakladatel, nebo takhle, zakladatel toho prvního velkého mediálně známého darknet marketu Silk Roadu, že jo, což byl Ross Ulbricht, který shodou okolností asi před půl rokem, možná už to další dobu, tak byl asi po 11 nebo 12 letech propuštěný z vězení. Trump mu dal vlastně jako milost, že jo. Tak to je libertarián, nebo předpokládám, že stále je libertarián, nevím teda, jaký názory má teď. Nicméně, když v tom asi roce 2011 zakládal Silk Road, tak vlastně jako byl libertarián, velmi ideově orientovaný a na svých různých blozích a tak dále. Mimochodem doporučuji vřele epizodu Studia Svobodného přístavu, kde jsme tohoto téma řešili s Urzou. A to jsme šli jakoby hodně do hloubky u Silk Roadu. Tak tam vlastně jakoby on mluví o tom, jak četl třeba Konkina nebo jak četl Misese, nemluví přímo o tom, že by četl Meje, a mě by to vlastně vůbec nepřekvapilo. A vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby vlastně jako on četl třeba i ten Cyphernomicon nebo ten Crypto Anarchist Manifesto a na základě toho se to stalo sebe naplňujícím se proroctvím. Co si vlastně o tomhle ty myslíš? Jako o tom pojítku ty ekonomické teorie s tou praxí skrz Russell Ulbrichta a Silk Road? Já si nejsem úplně jistý, jestli bych tomuhle řekl, že to je příklad sebe naplňujícího se proroctví. I když jako možná jako jo. Těžko říct, jako tam přesně, jako to by musel říct Ross Ulbricht, jako jak vlastně, co byl ty pohnutky k založení Silk Road. Mimochodem on, myslím, dokonce i snad jako popírá, že by Silk Road založil, jestli se nepletu. Vážně to ještě pořád popírá? Já vím, že to popírá u soudu. Já si myslím, že jo, ale jako, on říkal, že i další v řadě. Jo, tak je ten Dread Pirate Roberts, jo. Přesně tak. Že to je vlastně... já jsem teda neviděl ten film, podle kterého to je ta postava, nebo jestli to je román, podle kterého, tak že vlastně Dread Pirate Roberts byla postava, kde to bylo jako několik lidí sériově za sebou, že to není jedna postava, ale že si předávali vlastně ten jakoby titul. A stejně tak měl fungovat jako Silk Road. Takže jako těžko říct. Nicméně jako hodně tomu nasvědčuje to, že třeba o Bitcoinu se pokud dozvěděl od jednoho kryptoanarchisty na fóru, kde diskutoval jako Silk Road. Takže je to dost možný, no. Takže smutný trošku je, že některé ty věci, jako co Timothy Seamay napsal, jakože end-to-end šifrování jako změní nějakým způsobem jako svět nebo nějaký jako uspořádání, tak jako se to vlastně jako moc neděje. Nebo jako neděje se to vůbec. Jako v podstatě. Jako, máme jako Bitcoin, který je super, který funguje nezávisle na nějakých jako autoritách, nicméně, jako že by to nějak jako extrémně změnilo svět, to se jako asi říct nedá. Ono to samozřejmě jako změnilo život mnoha lidem. Změnilo to život mnoha lidem jako hodně. Umožnilo nám to super věci. Takže jako tohle není hejt na Bitcoin, jako jo, Bitcoin mám rád samozřejmě, ale jako úplně bych nepřeceňoval ten vliv na nějaký jako, když to řeknu hodně debilně, jako světový řád, nebo to, jak svět jako funguje. Ale jako takhle, třeba je to ještě brzo. Jo, jako třeba pořád jsme jako vlastně jako na začátku toho. Takže můžeme jenom jako doufat, že to něco změní. Otázka je, jestli ta změna bude k nějakému lepšímu. A taky otázka je, co to lepší jako znamená. Pro koho. A jak si definujeme, jak bychom si definovali ten. Nicméně když si to vemeš, tak jako
černý trh tady existoval jako vždycky, jako černý trh tady existuje od té doby, co existují regulace. Mm-hmm. To znamená jako tisíce let jako zpátky, že jo. No, jakmile existuje nějaká sféra jako artikulů nebo spotřebního zboží nebo obecně něčeho, co je na trhu jako nabízeno, která je vytlačována mimo legalitu, tak to potom implikuje jako existenci černého trhu minimálně potenciálně, že jo. No, jasně. Do té doby, než někdo přijde a ten trh nezačne reálně provozovat prostě. Přesně tak a ono, když se zase vrátím jako k těm dark marketům, tak ono to není jenom, jako bavíme se o tom, že na dark marketech se prodávají jako drogy, věci, které jsou zakázané, ale můžeme se bavit o nějaké jako morálnosti toho, jo? Jakože, OK, drogy jsou jako zakázané, ale jako je to jejich jediný problém, jako možná, že jo, že jako máme tady drogy, které jsou dovolený, povolený, nejsou nějakým způsobem jako jejich prodej není nějakým způsobem postihovaný, když nebude brát daně jako postih. Ale máme tady někde nějakou čáru, že jo, tak jako obecně víme, že jako alkohol, nikotin, kofein a podobně jsou jako ty kulturně akceptované drogy, že jo? Přesně tak a pak tady máme jako tlustou čáru a když to není alkohol, tak ale jako je to, nevím, marihuana, kokain, heroin, LSD a podobně, tak najednou jako je to špatně a je to nelegální. Tady vlastně vyplňují ty dark markety nějakou jako díru, dejme tomu. Ale samozřejmě jako se tam prodávají věci, které se dají považovat jako, že i nějakým způsobem jako morálně jako špatný. Jo, což můžou být věci jako nějaký jako kradený databáze, nějakých hesel, kreditních karet, licencí na software a podobně. Jo, věci, které jsou jako v podstatě jako jednoduše přenášitelné přes internet. Jo, takže není to dark markety, nejsou jenom jako o drogách. O čem jako dost jako nejsou, a co si jako dost lidí myslí, že se dá na dark marketech kupovat, tak jsou zbraně. Jo, a ty jsou hodně nepraktický, že jo, protože těžko se budou dovážet. No. Zbraně a obecně jako násilí. Jo. Který, ono se jako hodně se o tom mluví, jako že se tam dají kupovat vraždy a já nevím, jako samopaly a bomby a já nevím co všechno, ale jako reálně tohle se v podstatě jako neděje. Jo, jako je to už z toho, jak ty dark markety fungujou, právě fungují na té jako reputaci, tak tam je poměrně velká incentiva na to vlastně podvádět, protože zbraně jsou drahý, nájemné vraždy jsou drahý, takže ano, ono se to tam nabízí, ale reálně zaplatíte, protože na dark marketu se většinou platí předem, tak většinou zaplatíte a nic vám nepřijde, když si objednáte něčí vraždu, jako blbě se to nějakým, nebo někdy se to dokazuje samozřejmě dobře, ale pokud dá se to jako dobře nafejkovat, nikdy nevíte, kdo je na druhé straně. Jako tyhle věci se tam, jako pokud já vím, tak nikdy nebyl zdokumentovaný případ, že by si někdo jako úspěšně objednal vraždu na dark marketu. Silk Road na Silk Road se nesměli prodávat zbraně a vůbec věci spojené s násilím. A má to takhle jako hodně dark marketů, který má nějaké svoje vnitřní jako pravidla, že OK, můžou se tady prodávat jako, řekněme, nelegální substance, můžou se tady prodávat kreditky, software a podobně, ale nic, co by nějakým způsobem evokovalo násilí, to znamená zbraně, nájemné vraždy, obchod s lidma a podobně. Ale protože byl v době fungování Silk Road, tak byla po těch zbraních jako po trhu se zbraněma byla jako poměrně poptávka na forech, jakože, že by se mělo na Silk Road povolit prodávání zbraní.
tak se vytvořila pobočka Silk Road, která fungovala vlastně úplně stejně jako Silk Road. Myslím, že se to jmenovalo Armory. Jo. To fungovalo velmi krátce a neúspěšně. Ne? Velmi krátce a nikdy se tam nic neprodalo. Jo, to jsem slyšel. No a ono shodou okolností i v kontextu jako těch nájemných vražd, tak vlastně jako Ross Ulbricht byl obviněn z objednání asi, ty si nemůžu, asi 7 lidí, ono to nebylo jako 7, ono by to teda implikovalo 7 vražd, ale nebylo to jako 7 objednávek, že nějaký bylo jako agregátně víc lidí, že jo? Ale pokud se nemýlím, tak nakonec u soudu nebylo prokázáno, nebo respektive, ona žádná ta vražda neproběhla, že jo? K tomu soudu ani nedostalo. Soudu se to nedostalo, jo. Tohle ne, on byl nakonec jako odsouzený, že jo, za různé věci, bylo to jednak provozování toho marketu, prodej drog, praní špinavých peněz, nevím, ještě nějaké další věci, ale jo, pirátství, tam bylo taky hacking, že jo, ale nebylo tam součástí toho vlastně ty nájemné vraždy, který shodou okolností, tam je ještě hodně zajímavá jako ta kauza a to odkážu na tu epizodu toho Studia Svobodného přístavu, protože ty vraždy byly vlastně nafejkovaný dvojitým agentem, který vlastně zároveň byl, pokud se nemýlím, agent NSA, a teď nevím, jestli to bylo NSA nebo FBI. Já myslím, že FBI. A zároveň, takže on nějak komunikoval s Rossem Ulbrichtem, zároveň sám na tom vydělával nějak prachy, co jakoby, který od něj dostával a nějak nafejkoval ty vraždy, pokud se nemýlím, je to tak, že jo? No. A on byl později i sám jako obviněný a propuštěný ze služby. Takže jako takový důvěryhodný svědek, no. To, co mi přijde jako zajímavý je, když jsme se bavili o těch zbraních a proč ty zbraně jsou jakoby artikl, který byl bez poptávaný, ale který vlastně jako není dobře, jako řekněme, šipovatelný, dopravovatelný, tak je ten způsob dovážení. A to mi vlastně přijde velmi zajímavý, že navzdory tomu, že jde jako o ilegální černý trh, který teda funguje jako globálně, vlastně celosvětově, řekněme, takže těmi jako dovážkovými službami, které teda dováží třeba ty drogy do pohodlí až k vám domů, tak jsou vlastně jako často pošty, které provozují státy. To mi přijde jako celkem zajímavý paradox. No jasně, protože čím vlastně větší objem jako zásilek, tak tím je to v podstatě anonymnější. To znamená, ono jako, když nějakou jako běžnou poštou, nebo i těma většíma zásilkovými firmami, jako DHL, PPL a podobně, tak ty denně prostě přepravují desítky milionů různých zásilek. To znamená, jako tam není vůbec žádná šance, že by byli schopni jako to nějakým způsobem kontrolovat, co se vlastně reálně posílá. To znamená, jestli když máš jako na lodi jako 5 milionů balíků a v nějakém tom balíku je prostě, já nevím, kilo kokainu, tak to jako reálně jako není šance nějakým způsobem jako zjistit. Stejně tak jako Česká pošta jako nekontroluje každý balík nebo každý dopis, jako který jim projde pod rukama. Já mám pocit, jako, že asi jediná věc, která se nějakým způsobem dá kontrolovat, tak je jako radioaktivita. Což je asi poměrně dobře trackovatelný. Na druhou stranu jako v prodeji jaderných zbraní jako na Darknetu moc nefrčí. Oni jsou taky jako dost drahý, složitá údržba, málo kdo to umí. No takže vlastně jako to doručování se nejvíc jako děje přes ty klasické pošty, protože to prostě je v podstatě anonymní. Ty si můžeš na jeden den nalepit jako na schránku nějaký jako fejkový jméno, můžeš, nevím, když to přes nějaký ten parcel shop, tak dost často ty řidiči prostě jako přijíždějí a volají ti, že to, tak ty vůbec jako nemusíš, ty můžeš dát jako fejkovou adresu někde v ulici vedle, oni volají, ty budeš mít jako burner phone, to znamená jako nějaký anonymní číslo, řidič ti zavolá, za minutu jsem u tebe, jo, jasně, já vyběhnu na ulici, protože vidíš a dostaneš úplně anonymně zásilku. Ne? Fungují boxy, že jo, dneska. Výdejní místa, jako, kde prostě přijdeš, dostaneš SMS-ku s kódem, řekneš, mám tady balíček s kódem, vůbec se neprokazuješ jako něčím. Jako,
tohle nemá být návod na to, by Jo, se jasně, začal. nikoho nenabádáme tady aktivitě, čistě ilustrativně popisujeme, jak... Ne, já jsem myslel spíš, že to nemá být návod, jako protože aby se lidi museli prokazovat občankou při každém balíku. Jo, jasně. Jestli to někdo dělá nebo ne, mě je jako úplně jedno, jako klidně, ať to je návod. Jo. Takhle, jakože já jako moje pozice v tomhletom je jako zcela transparentní. Já prodej drog i užívání drog nepovažuji za nějakým způsobem jako nemorální. Vlastně to považuji za autonomní rozhodování nad vlastním tělem a teda i nad třeba nějakou neurální konfigurací toho, když si tu neurální konfiguraci změním pomocí nějaké psychoaktivní látky. A hrozně to není podle mě, není to nutně škodlivý individuálně, není to nutně škodlivý ani společensky, ba dokonce to v nějakých případech může být společensky prospěšný, v nějakých konkrétních případech nějakého typu užívání, nehledě na to, že to takzvané rekreační užívání, a teď mluvím zejména o nějakém terapeutickém užívání těch látek, který se teda typicky neděje v undergroundovém kontextu, i když taky, ale jako už vlastně ilegálně se odehrává na mnoha místech vlastně jako třeba jako terapeutické využívání psychedelik, jo. A pak tady máme rekreační užívání, který v různých případech může mít různý pozitivní i negativní následky. Vždycky je to asi zejména na vyhodnocení toho člověka, který si to dává, že kdo jiný by nad tím měl jako rozhodovat. Nicméně máme tady legální alkohol, který má mnoho různých jako individuálních i společenských jako škodlivých následků. A to je jako neurotoxicita té látky, celkově zátěž pro organismus, návykovost té látky vlastně. Tato látka se typicky umísťuje jako jedna z těch nejškodlivějších, třeba spolu s tím heroinem. Že? A zajímavé na tom je, že ji máme jako legální a že by málo koho napadlo tenhle ten nelegální status zpochybňovat, což já se k tomu připojuji, já bych hrozně nechtěl, aby alkohol byl ilegální, ale zároveň bych si přál, aby i další psychoaktivní látky různého typu byly legální a byly nějakým způsobem teda dostupný, protože tady po nich je zjevně poptávka a to, o čem se tady bavíme, je prostě vyústění té poptávky. Jako jo. A tohle mi přijde, že je nějaké jako stanovisko, já jsem teda už spojil rovnou s těmi politickými implikacemi, ale pro mě je to nějaké etické stanovisko, ze kterého teda vychází to, že není nic závadného na tom užívat nějakou psychoaktivní látku, respektive závisí na kontextu. Ale vlastně jako máme tady nějaký jako paragraf o šíření toxikomanie, takže vlastně nemůžeme jakože, pokud bychom to dělali, tak bychom porušovali zákon a pravděpodobně i smluvní podmínky YouTube, což v tu chvíli jako nechce dělat. No jasně, stanovisko k tomu. Tam je vlastně ještě vtipný to, že stát je vlastně jako poměrně slušný díl, protože vlastní pivovar, že jo. Jo, jasně. jako super. A já mám jako pivo rád, že jo, takže jako, ale a na tom je jako vlastně strašně vidět, že když že jako nejvíc proti drogám, jako, nebo proti tomu, aby ty jako drogy nebo nějaké ty různé látky byly jako zakázaný nebo nelegální, tak jsou většinou lidi, kteří tomu vůbec nerozumějí. Mm-hmm. Jako když pak posloucháš lidi, kteří se tím jako reálně zabývají, nevím, Jindřich Obořil, Janka Michailidů a podobně, tak rozhodně nejsou tak radikální v tom, jako, že by se všechno mělo jako zakázat. Jo, jako, že tam mají nějaký jako poměrně rozumnej přístup k tomuhle. No. Takže jako, že my jsme, jak jsem říkal, jako my jsme si tady nakreslili čáru jako mezi chlastem a zbytkem. A chlast je OK, i když jako to už jako zničilo jako strašně moc jako životů. A pak tady máme věci, které jako kriminalizovat lidi, kteří si dají, já nevím, jednou za měsíc na party čáru nebo jointa. Mm-hmm. Jo, mně to taky připadá jako úplně jako zvláštní, ale myslím si, že tohoto téma už je stále víc jako otevíráno, nejenom jako přijeme, že mezi libertariánami je to celkem jasný a jako tam v tomhletom ohledu panuje celkem jako konzistentní stanovisko pro nějakou osobní autonomii a svobodu v tomhletom ohledu a zároveň svobodu nakládat teda se svým majetkem, což jsou vlastně ty psychoaktivní látky, že jo. A to teda nejenom tu uživatelskou, ale mezi libertariánama teda i tu podnikatelskou, že jo, což by bylo více kontroverzní jako v širších kruzích. Nicméně registruju, že i v širších kruzích, přesně jak říkáš, nejenom u jako nějakého odbornictva, ale asi obecně už dochází k tomu, teď jsem četl, že byl nějaký jako průzkum veřejného mínění ohledně jako legálního statusu marihuany právě a myslím, že i v Česku to vychází, že většina lidí i vlastně jakoby z laické veřejnosti
tak je třeba pro ten jako legální status. Jo, tohle je vlastně hrozně zvláštní. Je to vlastně to, asi jako trošku chápu té běžné veřejnosti s tím kokainem a podobně, jako, protože pořád je to jako pro lidi jako takový jako strašák, jako strašnej. Nicméně u té trávy jako fakt už jako většina lidí jako to vůbec jako neřeší. Jo, jako, ale stejně jako je to pořád to není na úrovni jako cigaret. Není. Jo, jako myslím v té legálnosti. On už se myslím, jako, že může předepisovat, že jo. Jako... Už nějakou dobu tady máme schválený legálně konopí, který má THC pod nějakou, a teď nevím, jestli to bylo 1,5%, nerad bych kecal, jo, tak to tady je legálně dostupný, nicméně myslím, že jako je to velmi regulovaný a v důsledku toho ta cena je velmi vysoká, nevím, jak to proplácí nebo neproplácí pojišťovny, to jako nejsem informovaný v tomto ohledu. A ještě zajímavé je, že nová legislativní úprava, a teďko bych nerad kecal, myslím, že od Nového Horku, což vy už posloucháte jako v novém roce, my jsme taky v novém roce vlastně čerstvě, tak teďko tady došlo k nějaký míře uvolnění samopěstitelství konopí a teď si na mě, abych nekecal, myslím, že to jsou asi 3 rostliny na osobu a je tam taky asi nějaké množství THC, které to může mít, ale teď to už asi si každý může dohledat. Nevím, jestli ty jsi informovaný přesně, jak ten zákon je, ale... Moc ne, já jako vím, že se něco jako uvolnilo, tak já jako nejsem uživatel THC, to neříkám, protože to natáčíme, ale protože mě to prostě nedělá dobře. Takže jako nemám v tom úplně jako nějaký vzdělání, takže nejsem o tom úplně jako informovaný, ale jako přijde mi úplně ujetý jako zavírat lidi za to, že si pěstují nějakou kytku. Je úplně jedno jako něco ti vyroste v květináči a když za to do vězení. Jako to je úplně jako... To je jako bizarní, no. Je to úplně jako ujetý, no. Je to jako cokoliv, no. Co mi ještě napadlo z hlediska války proti drogám, a jejich jako důsledků a dark marketu jako nějakého prvku v téhle skládačce, tak vlastně i to zkrácení toho odběratelského řetězce, že jo. Kdy v tu chvíli, kdy vlastně jako my máme nějaký pouliční prodej těch látek, tak ta látka, řekněme, že si někdo kupuje třeba kokain, který jako jehož čistota se jako různě proměňuje v průběhu času, ale typicky je to tak, že jako minimálně z nějaké části, někdy třeba i víc než z půlky, tak je vlastně jako nařezaný nějakou další látkou různýma, jako s různou mírou škodlivosti. Někdy to bývá více, někdy jako méně škodlivý, že jo? Přičemž ale tam se přesně dostáváme k tomu, že ten uživatel, který je teda v té jako sféře té ilegality, tak si koupí nějakou látku, kterou teda nehodnotíme, proč a z jakého důvodu chce jako spotřebovat, ale chce ji spotřebovat. A vlastně dává do svého těla něco, o čem má jenom omezenou míru kontroly nějaké kvality. A teď jako může postupovat různými způsoby. Může si koupit nějaký domácí samotesty a na základě toho nějakým způsobem zjistit kvalitu nebo příměsi. Nebo může, já nevím, poslat vzorek, vím, že v Německu, nevím, jak to funguje v Česku, ale že v Německu fungují nějaké jako neziskové organizace, které poskytují laboratorní testy. To znamená, tam jako můžeš vzorek látky poslat a dostaneš zpátky laboratorní rozbor té látky. Nicméně jako povězme si, kolik lidí asi, kteří jsou uživatelé, tohle to budou dělat, jo. A to je včetně kolik to ví. A kolik to ví vůbec, jo. Takže si nakoupí z pouličního prodeje od dealera nějakou látku a tu potom užijou a v závislosti na tom, čím je namíchaná, tak to může mít pro jejich zdraví různý jako následky, zejména třeba při dlouhodobém užívání, jo. A to, jak jsme se bavili o těch reputačních mechanismech v případě dark marketu, to se mi přijde jako výrazné zlepšení pro uživatele, je vlastně to, že tam má nějakou míru kontroly té kvality, zejména i z hlediska toho, že tam má toho prodejce, který už má nějaké hodnocení a kde se jako vyjadřuje větší množství prostě jako nakupujících v závislosti na tom, co to je jako za prodejce. Případně tam vlastně jako, a to tím se potom můžeme dostat k archetypu, který byl jako za mě hodně zajímavý market, který byl nějakou dobu, než je teď v tu chvíli už je schozený, byl nějaká špička jako na trhu, tak tam nějaký prodejci poskytovali dokonce i laboratorní jako testy s nějakou certifikací, což přišlo jako hodně zajímavý a už ukázka toho, na jakou až míru kontroly se i ten černý trh může dostat.
No, to je jako zajímavá věc. Ono, jak řekněme si, ona ta jako kontrola 100% nefunguje jako ani u těch jako regulovaných věcí. Jako, jo. Když úplně jako opustíme ty drogy, tak jako poměrně nedávno tady proběhla ta kauza jako s KFCčkem, že jo. Což máš jako fast foody a obecně jako vůbec potravinářství a takhle jako restaurační biznis je jako extrémně regulovaný. Jako otevřít si hospodu není jenom o tom, jako, že umíš dobře vařit, ale musíš mít jako v podstatě miliony na vybavení, a to ne kvůli tomu, aby vařil, ale aby si splnil nějaké hygienické normy, požární normy a podobně. A stejně jako tady mezinárodní jako řetězec jako x let prodává schnilý maso. Jako. OK, to jsem ani nezaznamenal, jo. No. Takže něco takového dělal. To je něco čerstvého? Je to tak jako 2-3 měsíce třeba, okay, něco takového. Zajímavý. Myslím. Já teda jako fast foody já taky ne, já ani nechodím, maso teda, jo, takže... ale tohle to byla poměrně jako velká kauza, jakože no. Jo. Takže koukni vidíme, to, že jako to tě bude bavit. I v regulovaném prostředí, přísně regulovaném prostředí se samozřejmě děje to, že těm regulacím navzdory je někdo jako bude porušovat, že jo? Nicméně jako je to samozřejmě, když ty regulace, jakoby, že, nebo když ta možnost, ono vlastně jako problém je v tom, že u toho dark marketu nebo u těch jako drog, u těch nelegálních drog, jako nemáš vlastně ani možnost té legální kontroly. Jako si to vlastně jako, že nemůžeš přijít jako do laborky, hele, objednal jsem si tady půl kila koksu, a jako třeba zjistit, jestli je to v pohodě. Nejde. Jo, jako teoreticky, jako kdyby neexistovaly ty regulace v tom potravinářství a to, tak jako asi by nebyl problém, že si koupíš někde jako štangli salámu a odneseš ji do laborky a koukněte, jestli je to OK. Jasně, no. Tak jako ti to udělají a zaplatíš za to a řeknu, hele, je to OK, nebo ne, jako nežer to, jako otrávíš celou rodinu. Ale jako s těma nelegálníma látkama to nejde. Prostě, jako, takže zase jako v podstatě musíš nelegálně nakupovat testy na to. Jo, což taky jde teda. Jako... No a oni nějaký jsou ilegální. Pokud se nemýlím, tak S-test se jmenuje jako jedna taková škála testů, které jsou legálně prodejný. Oni prodávají různé takové ty grow shopy a tyhle ty jako obchody, který se na to specializují. Jo, ono záleží na tom, jako asi co chceš testovat. Jo, takhle, já už se tady pouštím jako do věcí, které jako úplně jako do kterých bych se pouštět neměl, protože jim úplně jako nerozumím. Ale jako vím, že se dělají se i nějaké jako testování na festiácích, že jo? Tam se něco jako testuje a tak, takže jo, nějaké jako možnosti jsou, ale kdyby to nebylo jako nelegálně postihovatelný, asi by ten stav jako byl výrazně lepší. No. To si myslím taky a zejména si teda myslím, že by hlavně jako ani nebyla ta individuální, nebo možná nějaký lidi by tu potřebu měli jako dojít si individuálně, jako se nakoupí, testovat do laborky. Nicméně si myslím, že pokud by tady byla nějaká míra jako regulovaného, anebo teda volného hypoteticky, můžeme myslet, nebo v myšlence volného trhu jako s těma látkama, tak potom by ty samotní prodejci tu certifikaci pravděpodobně nabízeli jako součást toho produktu, který vlastně prodávají, a třeba by to byla i nějaká konkurenční výhoda. A ostatně podívejme se na to do té doby, než tady jako, teď je tady vlastně prodej kratomu nějakým způsobem jako regulovaný, že jo, kratom je jako vlastně takový zelený prášek, který byl jednu dobu jako hodně populární, je to rozdrcený listy Mitrogena speciosa, si myslím, je ta rostlina a je to populární v Thajsku. Působí to na opioidní receptory, v malém množství je to spíš stimulační a ve větším množství spíš jako sedativní. A jednu dobu to tady bylo prodávané jako sběratelský předmět, protože to vlastně jako byla nějaká jako, řekněme, než nová droga, ona ta droga je stará jako stovky let, ale vlastně jako v tomhle prostředí nová droga, která se stala populární, zejména jako mezi mladýma lidma, a začali se třeba místo kafe nebo nevím, prostě místo čaje. Jo, potom začali zjišťovat, že to je vlastně návykový, což ono jakoby je, jako prakticky všechny látky, které působí na opioidní receptory, že jo. A na to mi přijde jako hodně zajímavý, že i v tomhle prostředí, kdy se to prodávalo jako různé sběratelské předměty a barviva a nevím co, tak tady byly nějaký podnikatelský subjekty, který vlastně jakoby to prodávali s tím, jakoby s tou vizitkou toho, jako že my to máme certifikovaný, máme tenhle ten zdroj, tady poskytujeme tyhle ty testy, ty čistoty a tak dále. A to bylo vlastně i navzdory tomu, že to nebylo jako schválený, nebo
fungoval tady nějaký typ trhu s tímhletím a tohle bylo součástí. A domnívám se, že pokud bychom tady měli jako volný trh s kokainem, řekněme například, tak by se ti jednotliví jako prodejci toho kokainu předháněli v tom, kdo má čistější a kvalitnější a levnější kokain. Pokud by tady byla nějaká konkurence mezi nimi. No určitě, protože tak jako nemusíme chodit ke kratomu, jako ono stačí, jako když se vemeš ten alkohol, tak ano, alkohol se pořád jako nějakým způsobem občas pálí doma, nelegálně, ale zároveň jako i už ty domácí paliči jako dost často jako to nějakým způsobem jako legalizujou a i zákazníci jako málo kdo si bude kupovat jako na černo vypálený chlast, když si může jako v každý sámošce jako koupit flašku, o který ví, že je nějakým způsobem jako oficiálně kontrolovaná, má nějaký jako kolek, že tak ten kolek tam není úplně kvůli kvalitě, ale kvůli daním, že jo, ale jako, že to bylo nějakým způsobem jako zkontrolovaný, takže jo, no. S tím kokainem je to vlastně jako dost zajímavý, protože já mám jako dneska pocit, že jako zvlášť v Praze, že kokain se dostal na úroveň, kde byla tráva někdy jako na začátku 90. let. Jako, že už jako jako celá Praha šňupe. Jako, koks tady koupíš jako v podstatě tak, že si ho objednáš přes WhatsApp a za půl hodiny ho máš jako u baráku. Takže jako je otázka, kvalita, ještě se jako zvyšuje kvalita a snižuje cena. Jo. Což jsem slyšel, myslím, že to byl investigace.cz nebo kdo, že vlastně k nám se koks dostává balkánskou cestou a že se výrazně jako zlepšila logistika. Takže a taky počet uživatelů a podobně. Já jako nemám vlastně jako nemám pocit, že by Praha měla jako, nebo že bych nějak jako viděl, že by byl jako obecně jako problém jako s kokainem. Jako že by jsme potkávali na ulicích jako zničený existence z nějaký jako epidemie užívání jako kokainu. Pořád jako si myslím, že jako vede ten chlast samozřejmě. Ale jako teď mi to vlastně napadlo, že je to vlastně zajímavý, že ten kokain se podle mýho názoru dostal na tu úroveň té trávy někde na začátku 90. let, kdy vlastně ta tráva byla taky jako v podstatě jako po pádu komunismu jako ne, že by to nikdo neznal, ale byla nějaký jako obecný povědomí o tom, že drogy jsou špatný. Takže a tráva je vstupní droga jako k heroinu a podobný bullshity, tak by mě zajímalo, jako jestli třeba jako za 20 let se budeme bavit jako o legalizaci kokainu, protože už to prostě používá úplně každý. Jo, jako já předpokládám, že v důsledku tohle jako kulturního rozšiřování, můžeme to nazvat takhle, tak potom bude vytvářený i nějaký tlak na tu legislativu, která ho potom bude nějak pomalu a těžkopádně následovat. A podle mě jsme tomu teď svědky s tou trávou, která je tady vlastně jako velmi rozšířená, velmi populární. Z nějakých statistik jsem viděl, tak Češi jsou snad největší jako konzumenti trávy prostě jako v Evropě. Okay. Což by jako zajímavý. A v důsledku toho bych řekl, že tady nějakým způsobem, nebo stává se kulturně akceptovanou a pomalu teda ten těžkopádný jako legislativní aparát nějak následuje to veřejné mínění. Že jo? A lze očekávat, že pokud se bude proměňovat jako i u dalších drog jejich řekněme kulturní stigmatizace nebo míra ty kulturní stigmatizace nebo kulturní akceptace oproti tomu, takže potom se to bude nějak proměňovat. A já bych proto byl rád, nenutně proto, že bych z toho sám nějak jako těžil nebo benefitoval, možná v nějakých případech taky. Nicméně jako spíš jsem zastánce skutečně toho, aby vlastně i z hlediska toho veřejného zdraví mi přijde ta válka proti drogám, která v důsledku toho vede s šířením nějakých jako polopravd a mlživých informací a vlastně toho, že potom to lidi často užívají nevzdělaný o tom, nepřijme ta situace optimální. Jo? A myslím si, že míra větší jako
míra menší stigmatizace a v důsledku toho větší informovanosti vlastně přinese podle mě jako výsledku dobrý výsledky. To je můj osobní odhad a můj názor vlastně. No. A vlastně reálně, jako kdyby politici chtěli sundat jako dark markety, tak v podstatě stačí jako zlegalizovat drogy. No. Mm-hmm. Teďko se můžeme posunout k další části. Mě totiž minule, když jsme se tak nějak o dark marketech bavili, zaujalo, že jsi říkal, že měl přednášku, jak postavit darknet market. A jmenovalo se to, jak se nechat zavřít. Jak se nechat zavřít dokonce. Za okay. provozování. Dobře. No tak řekněme, že jednoho dne bych se třeba chtěl podívat do vězení. Chtěl bych se nechat zavřít. A přišel bych teda domů a řekl bych, že ten způsob, jak to udělat, je celkem složitý, protože mám rád jakoby techniku a mám dlouhý volný večery, který si něčím jako zabít. Tak prostě si půjdu doma provozovat svoje darknet marketové tržiště. Jakým způsobem bych v takovém případě měl postupovat? Samozřejmě nikoho k něčemu nenabádáme, je to čistě ilustrativní. No, jo, já jsem jako v té přednášce i říkal, jako, že je to píčovina to dělat. Jo. Protože, a ne kvůli tomu, že to je prostě přednáška, že bych se bál nějakýho, jako, že mě zatknou za šíření nevím čeho, ale že to je prostě fakt jako blbej nápad, protože provozování dark marketu je strašně jako riskantní věc a jako málo kdy to vlastně jako končí dobře. Jo, že v podstatě dost často provozování dark marketu končí jako sice jako nějakým jako občas zbohatnutím, ale dost často to právě končí jako dlouholetým vězením nebo i jako smrtí, takže jako z mýho pohledu to jako nedává moc smysl, ale jako když už by to teda člověk jako měl fakt jako potřebu dělat, tak ono jako technicky to složitý není vůbec. Dark market je v podstatě, jak už jsem říkal, jako tržiště, který funguje stejně jako nějaký Amazon nebo Allegro, takže ty potřebuješ jako udělat prostě webový server, webovou stránku a jenom to jako zprovoznit za Torem. Když se budeme bavit o Toru, protože ještě existují jako další protokoly, I2P a podobně, ale ty jako obecně moc nejsou jako používaný na tyhle věci. Ale takže když máš, dejme tomu, máš jako naprogramovaný tu webovou stránku, kde si ale musíš zase jako rozmyslet, jak to vlastně logisticky budeš dělat a podobně, ale když se budeme bavit jenom o té technické části, tak máš webovou stránku, kde máš prostě nějaký, já nevím, Nginx, jako webový server třeba, nebo Apache. Pak potřebuješ ty samotné webové stránky, pak potřebuješ nějaký server, na kterém to běží, a pak jediný, co potřebuješ, dostat to za ten Tor, kde spustíš v podstatě jako jednu službu jako na Linuxovém serveru, skopíruješ si adresu a seš na Toru. Takže ve chvíli, kdy to máš jako rozmyšlený na programovou stránku, tak jako to máš za 4 hodiny 20 minut jako spuštěný. Já jsem provozoval loni 2 dark markety, kdy jsem, protože jsem měl 2 ty listy přednášky, jednu na Chaincampu a jednu na Bratislavě na Sloboda funguje, myslím, byla to akce Students for Liberty. Takže několik hodin jsem provozoval dark market, na kterém prodával mrkve. Ne, dark market nabízel perník, trávu a uhrák. Nicméně bylo to postavené jako jako reálně to tam nešlo koupit nic, bylo to v podstatě jenom jako WordPressová stránka, která byla jenom jako na Onion adrese. Fungovalo to několik hodin, pak jsem to vypnul. Když ne vlastně, jako na Chaincampu to fungovalo asi týden, jsem to zapomněl vypnout. Ale
bylo to prostě jako jenom prostě v podstatě statická stránka, možná se tam dalo kliknout na nějaký jako detaily toho, ale v podstatě jako máš webovou stránku, zprovozníš nějaký server a zprovozníš to prostě za 15 minut. Tam je problém jako jiný to vymyslet tak, jakým způsobem se bude nakupovat, prodávat, reputační systém, platby a podobně. A hádám, že tohle už má dneska nějakou tu workflow, kterou následují ty markety a kterou možná do velké míry prorazil Silk Road jako první z nich. Je to tak, že? Přesně tak. Tam vlastně co většinou funguje, tak je právě ten reputační systém. Jsou tam další jako taková jako věc, která se řeší, tak jsou takzvaný escrows. To znamená tím, jak vlastně na tom darknetu jsou všichni nějakým způsobem anonymní, nebo snaží se být z dobrých důvodů, tak je těžké jako vymáhat po někom samozřejmě nějaký jako nedodání služeb nebo neplacení a podobně. Takže tam to většinou funguje tak, že když se člověk něco objedná, tak zaplatí tu částku, ale ta částka nejde přímo tomu prodejci, ale jde nějakému prostředníkovi. Často to bývá jako přímo provozovatel toho dark marketu, který vlastně drží ty peníze. Ve chvíli, kdy oba potvrdí, že transakce proběhla, to znamená prodejce potvrdí, že zboží odeslal, příjemce nebo ten nakupující potvrdí, že zboží dostal, tak v tu chvíli jdou peníze do tomu prodejci s tím, že ten dark market si nechá nějakou provizi, která typicky bývá třeba 5% nebo něco takového. Pak se samozřejmě jako ve chvíli, kdy jedna z těch stran jako to nepotvrdí, tak se nějakým způsobem řeší spory, kde jako, což je zase jako trošku složitý, jako dokaž, že nic nepřišlo, dokaž, že si něco poslal. Tam se to většinou řeší tím, že jako v podstatě vyhrává ten, kdo má lepší tu reputaci, případně nějaký věci, kdy se teoreticky možná dá, jako to, že něco odešlu, se dá možná jako líp dokázat, než to, že jsem nic nedostal. Takže to je další věc, která se musí řešit v tom. Pak se tam samozřejmě řeší nějakým způsobem jako komunikace. V zásadě je to na všech dark marketech jako podobný. Je zajímavý, že dark markety jsou jako jedno z mála míst, jestli ne vůbec jediný, kde se jako defaultně používá PGP šifrování, který vlastně je jako vymyšlený už asi 30 let, nicméně původně byl zamýšlený jako hlavně na e-maily. Používá se na Protonu a podobných jako službách, nicméně nikdy jako masově se to vlastně nedostalo jako do nějakého velkého používání. Je velký vtip, jakože PGP používají 2 lidi na světě a jeden z nich je Phil Zimmermann, což je člověk, který to vymyslel. Ale jako na těch dark marketech se to používá vlastně docela hodně, jako na komunikaci člověk si musí vytvořit jako svůj klíč, nějakým způsobem se naučit jako šifrovat zprávy, dešifrovat a podobně. Jo, pochopitelně, protože když v tu chvíli tam jako ten uživatel chce vyměnit nějaké informace třeba s tím prodejcem, že jo, tak nechce, aby to běželo po nějakém kanále, který bude nezabezpečený. Přesně tak, ono je to vlastně tím se zabezpečí, že ta komunikace jde v podstatě přímo mezi tím prodejcem a tím nakupujícím. To znamená, že ani ten provozovatel toho dark marketu by se neměl k té komunikaci nějakým způsobem dostat v ideálním případě. Potom jako pak ty reální implementace, jako to už je jako druhá stránka věci, že všechno může být, vždycky může být jako zámek nainstalovaný vedle dveří a zámek tam sice je, ale jako nefunguje. Takže tak, no. Takže jsou tam nějaký ty technické věci, které, ale v zásadě princip je od Silk Road jako v podstatě stejný. To znamená, platí se kryptoměnama, na Silk Road se platilo bitcoinem, dneska většina dark marketů funguje na Moneru.
Pak funguje to PGP šifrování, escrow services a no, nenapadá mě nic jako dalšího, co by tam bylo jako vlastně jiný než na pak běžných jako to. Možná jako, že jediný tak s tím potvrzováním to, že něco přišlo nebo nepřišlo, tak je tam funguje takzvaná autofinalizace toho obchodu. To znamená, že když já jako kupující do nějaké doby jako nepotvrdím nebo neudělám nic, jakože ani nepotvrdím, takže se to automaticky bere, jakože se nestěžuju, takže všechno prošlo jako OK. Napadlo mě, že můžeme udělat krátkou odbočku ke kryptopenězům, který s dark marketama jako hodně souvisí, že? Nebo hodně souvisí. Dneska už tolik ne. U jejich vzhrodu, u zrodu dark marketů vlastně byl Bitcoin hodně důležitý, protože to byla jako decentralizovaná měna, která vlastně byla použitelná pro tyhle ty účely, že? A vlastně došlo i k popularizaci Bitcoinu a to, s čím mnoho jako Bitcoinerů není spokojeno, vlastně taky s propojením Bitcoinu a nějaký jako kriminální činnosti, že jo, v tomto případě, takže vlastně i s nějakou mírou stigmatizace, řekněme. Ty jsi sám řekl, že dneska už je typicky používaný jako Monero, a to z toho důvodu, že ono nemá transparentní blockchain, že jo, zatímco Bitcoin má, takže z tohohle důvodu ono se s tím sice dá pracovat tak, aby nebyl odhalen ten, kdo stojí za tou peněženkou, nicméně je to pro tyhle ty účely, řekněme, méně vhodný kvůli té transparenci, než třeba Monero, který ten blockchain má netransparentní, respektive on asi nějakým způsobem lze ztransparentnit, četl jsem nějaký jako příklady o tom, ale asi jako cost-benefit analýze to vychází jako hrozně drahý a v důsledku toho se do toho ty... Reálně nejde. Jako reálně... Myslím si, že nějaký článek, že snad nějaká jako německá... Jsou teorie. Jsou teorie a pokud že i Chain Analysis, který je vlastně asi jako největší firma, která sleduje jako toky různých jako transakcí na různých blockchainech, tak jako oni sice něco jako inzerujou, ale reálně jako nejsou schopní jako trackovat moc jako Monero. To není jenom u Monera, že selhávají třeba i u Zcache a podobně, ale jakože ty můžeš reálně na Moneru jako sám zpřístupnit jako adresu, aby byla, nebo transakci, ne adresu, transakci, aby byla jako viditelná. Protože na Moneru máš tři klíče, máš privátní klíč, veřejný klíč a ještě máš takzvaný view key, který můžeš jakoby dokázat, že si něco poslal třetí straně. Ale ten view key vlastně zobrazí, jako zviditelní jenom tu danou transakci, jako nějakou, jako rozhodně to jako nezviditelný blockchain. Jako, takže tak. No a druhá odbočka, která mě k tomu napadla a je související vlastně pro jako bitcoinové maximalisty mezi námi, když často slyším, že jako pro Monero tady není use case, není tohle právě ten use case pro Monero? No jasně, že je. jako dark market funguje na Moneru, takže jako Monero use case jako evidentně má. Jako je sice hezký jako teoretizovat na tom, jak nevím, Lightning je private a anonymní a to, ale jako reálně se na těch dark marketech prostě z nějakého důvodu používá Monero a ne Lightning. Takže. Dobře, a když teda opustíme teďko naši odbočku a vrátíme se zpátky na naši hlavní linku, toho mýho jako dlouhého večera, kdy si chci doma založit jako dark market, tak to, co mi přijde ještě zajímavý vlastně je, že když já ten market chci jako zpřístupnit takhle, chci ho teda rozjet na tom Toru a chci, aby unes nějakou jako řekněme relativní míru návštěvnosti, to znamená, aby mi to nespadlo, tak se to asi nerozjedu doma na Raspberryčku, že jo? Ale budu se potřebovat outsourcovat na nějaký vnější zdroj. A teď vlastně, když budu používat nějaký vnější zdroj, jakým způsobem já čistě teoreticky nebo ilustrativně můžu zajistit, aby tohleto jako nebylo vidět. Jakože já nerozumím té technické stránce, možná bude fajn, když to popíšeš, protože chápu, že ten Tor funguje způsobem, že tam existuje nějaká jako při tom jako routování těch paketů dochází k několika šifrovaným spojením mezi různýma těma hopama, že jo, přes který je to vlastně směrované ty pakety a v důsledku toho ta reálná adresa toho jako
hosta i toho klienta vlastně zůstává skrytá. Ale co když jako mám nějakého provozovatele, na kterým běžím nebo na jehož serveru běžím ten market vlastně? Tak máš problém, protože ty reálně, jako, jedna věc je jako ta síťová komunikace, kde ty jako na provozování dark marketu jako v podstatě nepotřebuješ ani veřejnou IP adresu. Ty potřebuješ v podstatě ta servisa toho, když to mám trošku jako techničtější, tak tam funguje něco jako reverse proxy na web. Prostě to běží nějaký Nginx, Apache, něco podobného, běží to jako na localhostu a ty tu servisu vlastně na to nějakým způsobem jako napojíš jako takový tunel. A pak dostaneš tu nesmyslnou adresu končící .onion. Jenže pořád ti to běží jako na nějakém serveru. To znamená, když to máš v nějakém jako datacentru, tak nevím, objednáš si, máš to někdo AWS nebo u Hetznera nebo podobně, tak je jako v podstatě skoro neřešitelný, aby provozovatel toho datacentra neviděl, co ti na tom běží. Jo, tam jsou, asi teoreticky by se to dalo nějakým způsobem ošetřit, když by si to provozoval na serveru, který má TDX a v tom provozoval virtuálku, ale bude to stejně jako strašně složitý, protože stejně potřebuje. To ještě stejně nezašifruje disk a no. Možná by to teoreticky by to možná šlo, ale jako prakticky jako si to moc neumím představit. Jo. Takže typický scénář to není, neděje se to prakticky. Ne, pokud ne, tak ne, ale jako, takže jako jako když to budeš mít jako jako provozovat fakt jako nějakým způsobem na velký trafik, což si vlastně jako nemyslím, že bylo úplně nutně jako potřeba, že zase tak velký trafik jako na těch dark marketech asi nebude úplně. Jako rozhodně to nebude, jako nebudeš potřebovat jako failover na, já nevím, 10 různých serverů, protože tam budeš mít každou chvíli jako milion aktivních jako uživatelů. Ale jako pořád máš ten problém, že ty máš ty věci jako na disku a provozovatel, když to máš v nějakém jako datacentru nějakého providera, tak on pořád jako může vidět na ten disk. Jo. I když budeš mít disk jako zašifrovaný, tak v tu chvíli, kdy to běžíš, tak je to rozšifrovaný. Jako pořád jako se dá. Takže teoreticky, když bude mít ten provider nějakou incentivu skenovat všechny servery, co na nich běží, což teoreticky může být soudní příkaz, tak se tomu v podstatě jako nejde nějak ubránit, aby se před tím provozovatelem toho datacentra jako skryl, co na tom běžíš. Ty to skryješ jako na té úrovni síťový, ale ne na té hardwareový. To znamená, ty bys jako vlastně ideální je to běžet na vlastním hardwareu a ten server mít někde, ideálně jako ne doma, že jo? Když už by se jako něco stalo, tak aby to nebylo nějakým způsobem propojený s tebou. Někde v nějaký garáži, nevím, kterou budeš mít pronajatou na jako fejkový jméno a podobně. No, jako mít to v datacentru je blbý nápad. Jako jeden z mnoha blbých nápadů, který člověk může mít při provozování dark marketu. Což byl shodou okolností, pokud se nemýlím, i případ Rosa Ulbrichta, který měl pronajatý nějaký server datacentru na Novém Zélandu. Že? No, ale tam jako to nebyla úplně příčina toho, proč ho chytli. Že? Jo, jasně. Pokud se nemýlím, tak to celý začalo tím, že zachytili nějaký falešný průkazy, který si on jako objednával, že jo. No, v té době taky probíhalo jako to vyšetřování, ale on předtím udělal nějakou chybu. On měl někde jako upozornil na to, že líknul někde IP adresu. E-mailovou adresu měl v nějakém fóru. No a pak myslím, že v nějaké chybové hlášce
líknul ten web server IP adresu skutečnou, pokud se nemýlím, což se taky potom jako stalo jako fuck up. A jakože četl jsem o tom nějaký článek, nestudoval jsem to až tak do hloubky, takže přesně nevím, ale vím, že tam potom jako bylo v tom článku referováno o tom, že ho i komunita kritizovala, jako DPR v té době, Dread Pirate Robertse, tedy asi Russell Brichta, že jo, předpokládejme, za to, že vlastně on se k tomuhle nepostavil nějak příliš konstruktivně a ten leak až tak moc neřešil, že jo. Když tam byly zjevně nějaké bezpečnostní problémy v tom kódu toho Silk Roadu, který v té době jako běžel, v tom roce 2013, než ho teda schodili. No, ale to je právě věc, kterou jako tam je tolik možností jako udělat jako nějakou chybu, která člověka jako může stát svobodu nebo život, že jako to je to, proč si myslím, že to jako nedává jako není moc dobrý nápad jako to dělat. Jako. Potřebuješ nějaký hardware, který musíš nějak platit, potřebuješ konektivitu, kterou musíš nějak platit, musíš mít promyšlený každý krok, musíš řešit, já nevím, údržbu těch věcí, aktualizace. Jako, a stojíš proti jako v podstatě nejlepším lidem z oboru, který se tě snaží jako dostat. Jo, dělají na tebe různý věci, jako DDoS útoky, který mají za úkol tě dostat pod tlak, aby si migroval na jiný server, u čehož můžeš udělat chybu, protože jsi pod tlakem časovým, utíká ti prachy, protože neběžejí obchody, že jo, a podobně. Jako. Takže jo, těch míst, kde se dá udělat chyba, která je jako fakt zásadní, často fatální, je strašně moc. No a v důsledku toho je i ta jako průměrná životnost nějakého dark marketu velmi malá, že jo, většinou jsou to nějaký asi jednotky měsíců, maximálně let. A zajímavý bylo, že vlastně jako Silk Road měl teda životnost jenom 3 roky. Po něm přišlo mnoho jako dark marketů, vlastně už v době vlastně, že Silk Roadu existoval Atlantis jako nějaká konkurence. A jako vzhledem k tomu, že ty bariéry vstupu na tenhle ten trh jsou skutečně vysoké, protože je to ilegální, že jo, a popisovali jsme tady, jak je to vlastně jako náročný, kolik to má rizik, tak to jako bude přitahovat jenom nějaký specifický jako lidi, v tomto případě teda možná lidi, kteří za prvý jako nemají problémy s nějakou kriminální aktivitou a za druhý jsou nějakým způsobem technicky zdatní, anebo si umí sehnat k sobě technicky zdatní lidi, že jo. Nebo to prostě jenom zkusí. A nebo to jenom zkusí, no, a nejsou ani technicky zdatní a potom takový ty markety budou mít asi nejkratší životnost, předpokládám, že jo. No, ale zajímavý je, že celkem dlouhou dobu byla takovou vlajkovou lodí dark marketu Archetyp, že jo, který byl stopnutý léto minulého roku. Vlastně admin původem z Německa, tak byl začaný ve Španělsku, pokud se nemýlím. Barceloně. Jo, v Barceloně přímo. A ten vlastně jako měl už jako, řekl bych, celkem velkou jako reputaci i tím, jakým způsobem byl jako propracovaný z toho uživatelského hlediska, že jo. Jaký tam měl reputační systém, wiki a nevím co všechno, jakože byl na úrovni, řekněme, jako velmi asi uživatelsky přívětivého prostě e-shopu, nebo tržiště teda. A potom bylo celkem překvapením, nebo je otázka, jestli překvapením, že Archetyp padnul. A mě by zajímalo, znáš nějaké technické detaily? Já jsem četl o operaci Deep Sentinel, tak se to jmenovalo, že je to, myslím, nějaké německé vyšetřovací služby ve spolupráci, nevím s kým ještě vším. Mě by zajímalo, jakým způsobem došlo k tomu, že takhle jako řekněme propracovaný nebo ukázkový případ nebo vlajková loď těch dark marketů vlastně spadnul. No, to se neví. Nebo aspoň jako nevím o tom, že by bylo zveřejněný jako konkrétně to, jak ho vlastně jako dostali. Server byl někde v Holandsku, ale v podstatě jako když se to shrne, tak v podstatě řekli, že to byla mezinárodní spolupráce
kde trackovali finanční toky a nějaký jako technické věci, ale jako, že byly takovýhle jako obecný fráze v podstatě, ale nic jako konkrétního, takže jako to, jak se to stalo, jak na něj přišli, tak potom jako můžeme nějakým způsobem jako asi spekulovat. Jako, jo. Oni jako obecně se moc nerozkecávají o tom, jak dark markety jako odhalujou. To znamená, že se pak blbě jako na to připravuje. No. Tam je jako zajímavý, že oni vlastně přišli nejenom na toho provozovatele, ale i na nějaký jako vendory, na nějaký ty prodejce tam. Takže jako asi na tom byli jako dlouho, protože tak už jenom to, že Archetyp fungoval jako 5 let, tak měli, evidentně to jako nebylo jednoduchý sundat, ale povedlo se jim to. Tam jako teoreticky mohli nějakým způsobem právě najít ten server někde v tom Holandsku, že na něm běží to a to. Mohli vystupovat ty vendory, třeba i podle nějakých jako PGP vlastně klíčů z dark marketů, který byly odhalený dřív už třeba. Jo, protože dost často, to je vlastně jako zajímavá věc, že když vznikne jako nový tržiště, tak vlastně všichni prodejci mají nulovou reputaci. Což může být jako pro některý problém a jako proč by nějaký prodejce, který má na nějakém dark marketu jako dobrou reputaci, proč by se měl zabývat jako nějakým dalším, jako, kde bude mít jako nulu a bude z toho mít jako v podstatě jenom problémy. Tak tohle provozovatelé dark marketu jako vyřešili, že existují takzvané jako migrační klíče, kde si ten provozovatel, nebo ten prodejce si může vzít, přenést jako vlastně tu reputaci z jednoho dark marketu na druhou, tím, že jakoby má nějaký klíč ověřitelný, že to je ten samý jako provozovatel, prokáže se tím vlastně tím klíčem jako na obou těch dark marketech nějakým způsobem a tím si může přenést i jemu povolenou vlastně převzít si tu reputaci. Jo. Takže teoreticky tohle se mohlo stát, že z nějakého dark marketu, který byl odhalený v minulosti, on byl jeden tuším odhalený totiž snad jako měsíc před tím, že Archetyp sundali někdy v červnu a myslím, že v květnu nebo v dubnu sundali ještě nějaký kryst. Anonymous, ne? Ten byl ještě předtím? No, ten byl myslím předtím. Nevím, to je asi jedno. Ale sundali prostě nějaký dark market a vlastně teoreticky jako mluví se o tom, že to teoreticky mohla být předehra k tomu sundání toho archetypu. To znamená, že mohli právě získat nějaký tyhle klíče, mohli odhalit nějaký ty vendory z tohohle dark marketu a díky těm klíčům pak věděli, že to jsou i ty samý jako na tom archetypu a podobně. Jako, jo. Pak tam byly nějaký taky někdy v květnu, takže tam byly nějaký výpadky na tom archetypu, tak právě se spekuluje o tom, že to byly DDoS útoky od třípísmenkových agentur, právě aby přinutili toho provozovatele migrace na jiný server, opravy, nějaký jako reakce na ty DDoSy, kde se mohla stát nějaká chyba, jako, kde se mohlo něco jako líknout během toho a podobně. No. Ale jako to jsou, jak říkám, to jsou jako spekulace, protože oficiálně jako nezveřejnili nic. No. No a ještě mě k tomu napadá navazující otázka. Vzhledem k tomu, co jsi popisoval dřív, tak teda předpokládám, že typický scénář nebude to, že by se provozovatelé dark marketu outsourcovali jako ty výpočetní kapacity na nějaký cloudový providery. Já si myslím, že jako to občas dělají, já si jenom myslím, že to není dobrý nápad. Jo. Na druhou stranu, jako, jestli je lepší to mít doma, to taky. No. OK.
Tímhle jsme to za mě asi vyčerpali. Myslím si, že už jako nenapadá mě žádný další téma, který bych k tomuhle chtěl dořešit. Možná jenom si jako můžeme dát takový přehled. Když teda archetyp padnul, existuje někdo v tom konkurenčním prostředí, kdo ho nahradil, kdo je teď tou jako vlajkovou lodí, který převzal to místo toho největšího marketu? Upřímně vlastně jako nevím, jestli, jak to je jako s množstvím. Vím, že existuje nějaký dark market, jmenuje se Black Ops, který myslím, že je docela velký, a pak ještě jeden, který, asi nepamatuju, jak se to jmenuje. Myslím, že Dark Matter byl taky celkem velký, ale nevím. No, nevím, jako aktuálně jako nemám asi... Ono se stejně proměňuje, takže jakoby to pravděpodobně bude jako možná v době vydání tohle videa, tak to bude zase trochu jiný, že jo? No, jasně. Je to jako hodně dynamický prostředí. Je, no. A ubejvají provozovatele. No tak jo, tak tímhle za mě asi ten rozhovor můžeme ukončit. Jestli ty nemáš ještě něco, co bys nakonec jako chtěl říct, třeba co tě napadlo v průběhu a nedošlo na to? Asi jako mě nic nenapadá, jenom jako Tor a obecně jako dark web není jako jenom věc, což asi jako posluchači tohle podcastu jako vědí, že to prostě není jako věc jenom na drogy nebo tak, jako je to fajn protokol nebo způsob, jakým se dá anonymně komunikovat i pro nějaký lidi, kteří například žijou v nějakých jako zemích, které nejsou úplně jako human rights friendly, lidi jako politický disidenti a podobně. Pro novináře je to super, jako, že to jako nutně nemusí být jenom o nějakých drogách, zbraních a dětském pornu, jako, že to stejně jako všechno jako má i jako poměrně dobrý důvod pro svoji existenci. Konec konců, jak jsme říkali, jako Thor byl vymyšlený americkým námořnictvem, jako, protože chtěli nějaký způsob komunikace, který nebude sundatelný jako, a dešifrovatelný. A taky z nějakého důvodu to uvolnili jako pro tu veřejnost. Jo, jako. Myslím, že ta motivace aby byla prostě co největší množství jako nodů, jako, aby tím vlastně jako, protože to je jako věc, která té anonymizace vlastně pomáhá. Čím víc lidí to používá, tím je to anonymnější. Což mi vlastně přijde zajímavý fakt, že tyhle jako, řekněme, kryptoanarchistické projekty, kryptoanarchisti typicky mají velmi rádi, nebo jako asi záleží který, ale Tor je rozhodně jako projekt rezonující v kryptoanarchistické komunitě a internet obecně, že jo, jako nějaký vůbec prohoubí, nebo platforma pro komunikaci. A to jsou oba projekty, které jsou původně státní, že jo. Planet a potom jako Tor taky. Takže to mi přijde jako zajímavý, čímž to podle mě jako nějak jako neznečišťuje, nebo jako... Jo, ten původ je jako to, že se to nějak narodilo, nebo že to nějak... Ještě jako... neznamená, že to bude využívan přesně tím jedním způsobem, že těch přesně tak, no. Využití je celá škála. Jo, jako když budeme chtít být konzistentní, tak budeme používat I2P, který nebylo jako... který bylo vlastně vynalezený nebo vymyšlený jako tou cypherpunk nebo hackerskou komunitou, který funguje trošku jinak než Tor. Tor je onion routing, což je cibulový šifrování v podstatě. O I2P se říká, že to má garlic šifrování. Vlastně na tom Toru to funguje tak, že každá zpráva se vlastně jakoby zašifruje třikrát, jakože se zapouzdří šifrovacíma u toho I2P, tam zase funguje tak, že se víc jako pak těch zpráv jakoby dá jako dohromady, jakože taková má to trošku jiné vlastnosti, takže jo, když budeme chtít být jako striktně nestátní, tak jako můžeme používat I2P na nějaký jako mesh síti mimo internet, co jako. Jo. A nebo můžeme používat... Si to tomu nepoužívat sami, ale... No tak jo, a tím to za mě asi můžeme ukončit. Takže ti děkuju za to, že jsi přijal znovu pozvání a děkuji za zajímavé povídání. Jako moc se to bavilo, bylo to pro mě informačně obohacující. Doufám, že to bylo i pro vás obohacující. Děkuji, jestli jste dokoukali nebo doposlouchali až sem. A v tuhle chvíli
vás požádám, pokud se vám to na ten projekt líbí, můžete dát odběr na ten kanál, případně na podcastových platformách, to nějakým způsobem taky myslím, či být aktivní v komentářích, nebo v lajcích, protože to zvyšuje dostupnost tohohle videa pro algoritmus a tím pomáhá šířit myšlenky svobody mezi další lidi. Tím se asi úplně loučíme, tak se mějte, jak potřebujete. Ahoj. Bylo mi ctí. Čau.